Moře krve 2, pomsta. Byla sobota, den, kdy slušní lidé odpočívají u televize se sáčkem chipsů. Nebudu tvrdit, že jsem slušný člověk, protože byste mi to stejně neuvěřili. A chipsy mi už dávno došly, stejně jako všechno ostatní. Dnes tomu byl přesně rok, co se to stalo. Musel jsem na bratra pořád myslet a litovat, že už tu nikdy nebude se mnou. Ale na emoce teď není čas. Litovat budou jiní. Cítil jsem se potom všem mizerně a pomohlo, až když jsem vzal do ruky svoji starou zbraň. Byla jako nová. Konečně se mi podařilo najít místo, kde se generál údajně skrýval, a rozhodně jsem tu informaci nechtěl znehodnotit nerozvážným čekáním. Oprášil jsem svoje vždy věrné přátele a vydal se na místo, kde se, jak jsem doufal, uhnízdilo klubko zmí. Nesnáším hady. Byl krásný den. Škoda jen, že jsem to přes své oči zaslepené nenávistí neviděl. Našel jsem rozbořený schátralý dům, který byl podle všeho generálovým hlavním stanem. Odsud vládl svou neúprosnou, krutou rukou, ze kterému všichni zobali. Byly časy, kdy jsem mu věřil, kdy jsem si myslel, že ho znám a že jsme přátelé. Ty časy odvál vítr, ale já nezapomínám. Byla tu hlídka, to mě nepřekvapilo. Ale jí možná překvapila střela z mé pušky, která se jí zaryla pod kůži. Teď, když jsem vzbudil pozornost i ostatních členů té krvavé armády, jsem do toho šel po hlavě. Nemělo smysl taktizovat. Pár krátkých dávek řekne víc než 1000 slov. Cesta k cíli může být trnitá a já tušil, že se popíchám. Proklel jsem se do 15. kolena za to, že jsem si nevzal víc nábojů. A přestože jsem věděl, že za tím rohem na mě čekají 2 dobře ozbrojení muži, necítil jsem strach, jen vůni střelného prachu. Druhá rána nebyla tak přesná, jak jsem si představoval, ale potřeboval jsem nějaké informace. Ty jsi mě střelil, řekla oběť mého útoku. Kdo sakra seš a o co ti jde? Já nic nevím a nic ti ani neřeknu. Teda neřekl bych, kdybych věděl. Stejně tě dostane, jako všechny před tebou, blekotal muž na zemi. Neumím naslouchat a nebudu se ptát 2krát. Kde je generál, řekl jsem. Dobře, jen mě nezabíjej, ale stejně ho nedostaneš. Generála ne. Raději jsem ho umlčel, protože už jsem víc nechtěl slyšet. Najednou mi svitlo. Věděl jsem, kde ho hledat. Zamyslel jsem se a to se mi mohlo stát osudným, protože jsem se otočil zády k muži, kterého jsem právě provrtal kulkou. A to se nepromíjí. Život bez věčných bojů a strachu o život otupil mé smysly. Jak jinak jsem si mohl vysvětlit, že jsem se nechal tak hloupě zranit. Kulka prošla skrz a přestože rána bolela jako čert, nemohl jsem si dovolit luxus lékařské péče. Pečlivě jsem si vybíral z mého skromného arzenálu. Chtěl jsem pro generála něco skutečně stylového. Nechci vypadat jako nějaký kruťas, protože jsem klidný a milý člověk. A pilu jsem si stejně nemohl vzít, protože nebyla motorová, ale elektrická. Pak zazvonil telefon. Haló, řekl jsem. Volala mi ona. Ptala se, co se děje a kam jsem zmizel. Úplně jsem zapomněl na pozvání na oběd, ale na večeři budu zpátky. Řekla, že má strach a že mě miluje. Jen klid zlato, mám teď ještě něco na práci, utěšoval jsem jí. Dopravil jsem se na místo, kde jsem měl sehrát roli v jedné smrtelně vážné záležitosti. Obešel jsem to zadem, abych nepoutal tolik pozornosti. Prodral jsem se porostem a kopřivy mě nepříjemně šlehaly. O chvíli později mi jednu šlehl i nějaký vazoun sedící na trámu opodál. Zaskočil mě a tak jsem dostal pár úderů, které mnou otřásly.
Kopanec do břicha málem přivedl zpátky na denní světlo mou snídani. Nebavilo mě nechat se mlátit, takže jsem tomu udělal přítrž. Ten vazoun to nějak neustál. Jeho smůla. Rozrazil jsem dveře a namířil si to vstříc generálovi, protože má trpělivost pomalu docházela. Postupoval jsem tentokrát pomalu a obezřetně. Ale asi ne dost. Když jsem otevřel oči, byl jsem spoutaný, přivázaný k trámu a nade mnou stál maník, který nevypadal zrovna dvakrát milé. Propaloval mě pohledem a já využil příležitosti a kapesním nožíkem se zbavil provazu, který mě svazoval. To jsou mi ale hosti, nezvaní. Zbav se ho, slyšel jsem říkat generála. Samopal mířící mi do tváře mluvil sám za sebe. Ale když jsem se dostal takhle daleko, tak teď nepolevím. Nůž v břiše nebude nic příjemného. Spíš něco ve stylu drátu v oku. On už tu zbraň potřebovat nebude, ale mně se docela šikne. Tentokrát mi generál nesmí utéct. Musí zaplatit za to, co udělal. Hnala mě čistá nenávist a touha po odplatě. Jedna kulka se mu zahryzla do nohy a já ho rozhodně nelitoval. Ukryl se ve sklepení a čekal na mě. Naše cesty se konečně střetly, aby se mohly navždy rozejít. Nedala se mu upřít odvaha. Stál hrdě a v ruce držel svůj mohutný revolver. Byl čas se rozloučit. Nikdy jsem nebyl příliš hovorný. Skončil si je po všem. Teď musíš zaplatit za všechny ty nevinné životy, které jsi vzal, rozumíš? Já jsem žalobce, porota i soudce a verdikt znáš. Asi jsem špatně slyšel. Jak se opovažuješ, řekl a pozvedl zbraň. Neváhal jsem ani chvíli. Nebylo proč. Klesl k zemi, ale pořád dýchal. Byl to každopádně tvrdý chlap. Nikdy mě nedostaneš, řekl, ale sám tomu nevěřil. Bojovník do poslední chvíle. Neviděl jsem výraz v jeho očích, když jsem mu hodil granát, ale slyšel jsem výbuch a to ticho po něm. Bylo po všem, ale uspokojení se nějak nedostavilo. Se zabíjením končím jednou provždy. Doma na mě čeká teplá náruč mé ženy. Měl bych zajít nakoupit. Třeba nějaké bifteky. Krvavé.